ahoj a já vás vítám u zářivé merendy, která bude opravdu jako nabitá úžasnými knížkami. Začíná nám prostě sezóna, podzim, Vánoce, nechci vás tím strašit, ale Vánoce se blíží, takže bude vycházet jako ty největší prostě pecky, které si nakladatelství právě schraňují na tady tohle to období. Takže prosím vás, buďte připraveni, že váš seznam knih přečtení teďka jako naroste o 3 kilometry, ale už si taky postupně začněte zaznačovat dárky, které budete chtít dát svým blízkým, protože doufám, že všichni dáváte někomu aspoň jednu knížku. Nezapomeňte si nachystat kakajíčko, nezapomeňte si nachystat nějaký dortík nebo nějakou dobrotu nebo cokoliv, co prostě mlsáte. Během týdle merendy, protože se jdeme vrhnout rovnou na to a začneme samozřejmě infoškami z knižního světa. Letos na podzim se dočkáme exkluzivního vydání 4. křídla, které vyjde tak akorát na Humbug Fest. A v čem bude exkluzivní vydání 4. křídla exkluzivní? Za prvé, je to hardback s přebalem. Ten přebal je takový černobílo-zlatý, bude samozřejmě s ražbou. Když ten přebal sundáte, tak na jeho vnitřní straně najdete fan art Zaidna z Violet, takže si to případně můžete samozřejmě jako stavit jako plakát. Potom na vlastně potahu té knížky bude jako krásná zlatá ražba s drakem. A to ještě pořád není všechno. Pak to otevřete a na předních předsádkách máte fanart Violet s jejími draky a na zadních předsádkách máte fanart Zaidna s jeho drakem. A ještě to pořád není všechno, protože uvnitř se skrývají bonusové kapitoly právě z pohledu Zaidna. Není to teda nějaký jako nový příběh, ale prostě ty kapitoly, které vy jste četli z pohledu Violet, tak tam máte z pohledu Zaidna. Úžasný Eňoňoňo, must have, prostě všichni, co milujete 4. křídlo, tak tady tohle si potřebujete vystavit knihovně nebo to případně všem dát samozřejmě na Vánoce. Není to ale jediná super exkluzivní a krásná věc, která vyjde letos na Humbug Fest, protože vy už víte, že na Humbug Fest přijede Holly Black. Jo, a taková malá odbočka. Doufám, že už máte lístky, jo. Že jestli nemáte, tak s tím moc neváhejte. Myslím si, že už je tak 70% lístků jakoby prodaných. Jsou teda už samozřejmě pouze ty základní, protože ty VIPčka, to je prostě jako klikačka, jak blázen, to máte za pár sekund. To jako pryč, ale ty základní ještě pořád jsou, takže si určitě poříte. Zpátky k tomu, že Holly Black přijede na letošní Humbug Fest a Kubu při té příležitosti vydá novelu Ztracené sestry právě k trilogii Krutý princ. A to je novela, je to asi 50-stránkové, která je vlastně vyprávěná z pohledu Tarin, respektive Tarin píše jak kdyby dopis Jude a tam ji jakoby vypráví, co se jako s ní dělo, jak ona se zamlouvala prostě do Lokiho, zatímco Jude tam prostě bojovala o moc s Cardanem a tak. Myslím si, že začnete s Tarin trošičku víc jako sympatizovat, ale rozhodně jako ona se nestane svatouškem tím, že jí vidíte jako do hlavy a začnete jí trošičku jako chápat, pořád je to prostě taková jako docela sobecká bytost, ale pokud jako fandíte Krutému princi, milujete všechno z toho světa, tak tady tohle si potřebujete přidat do sbírky a samozřejmě, pokud máte VIP lístek, tak si to případně i nechat podepsat na Humbug Festu. Na Humbug Festu. Tohle jsem vůbec nechtěla dělat, tady to se nabízí zase tam ta koza prostě. To jsem si tak jednou brouzdala Instagramem a najednou na mě vyskočilo nové video na účtu naší makiny. Říkám si, tak to ona zase asi jako dělá nějaký jako pěkný videíčko, že někde jako byla, nebo že jí něco napadlo. A teď vidím, jak ona tam prostě běží po nějakých schodech. Říkám si, to jsou povědomí schody, to jsou schody u nás práce. Co dělá makina u nás práce? A tady je najednou v redakci Kubu. Co dělá makina v redakci Kubu? A teď jim tam najednou dává nějaký papíry. Co tam má makina prostě jakýsi papír? Ne, dobře. Věděla jsem to už dřív, než jsem to viděla na tom Instagramu, ale vy to teďka už víte taky. A sice, že naše Mary Lee napsala knížku, která bude vycházet nakladatelství Kubu. Nevíme, o čem bude, nevíme, jak se bude jmenovat, nevíme, kdy vyjde, ale víme, že vyjde a z toho máme radost a na to se strašně moc těšíme. Hele, možná by nám mohla tady Mary Lee v rámci prostě jako merendy, protože to je takový náš jako oblíbený formát, kde říkáme exkluzivní věci, že jo, maky, takže bys nám mohla něco jako prozradit. Třeba jako jednu nějaký nepodstatný detail, možná něco jako, že v mým příběhu se objevuje kočička a jmenuje se Ola a neumře. Protože já jako nutím české autory, aby pojmenovávali postavy po mně a potom je jako zabíjeli. Ale jestli se po mně jmenuje nějaká kočička, tak si nepřeju, aby jako umřela. Ježíš Maria, tohle tam vůbec nedávej, makino. Ježíši Kriste, no prostě, jestli bys řekla prostě nějaký malý nepodstatný detail. Prčic. Malý nepodstatný detail. Jednu maličkou roli tam hraje Jin a Tonik. Možná jenom Jin.
Jedeme dál. Teďka se pnu, vyšel náš nejnovější humbuk tip Šarlatový závoj od Shelby Mahury. Takže doufám, že už to máte všichni přečtený a že to všichni milujete úplně stejně jako já. Protože se můžeme začít těšit na druhý díl, který byl právě teďka oznámený. Originále bude vycházet 25. března 2025. Jmenuje se Shadow Bride a Shelby teda ve svém postu, kde to oznamovala, tvrdí, že je ještě temnější a víc jako angry a víc spicy než ten první díl. A jak ta jako jednička skončila, já se strašně jako těším na pokračování a tady tohle navazující sérii mám ještě o kus jako radši než Holubici a hada a hrozně se zvědavá, jak se celá ta zápletka prostě jako rozplete a těším se epické finále a na Mikala a Sally a prostě Eňo, pokud jste ještě nečetli Šarlatový závoj, žela vám to doporučuju. To už je z infošek z knižního světa všechno a já si myslím, že se můžeme jít vrhnout na knížky. Hned co odhodím papír a hned co se napiju, kde je ten papír? Jo, to akorát dlouho padalo. A ještě se potřebuje napít. Pojďme na to. Stejně jako minule, začnu přehledem reedic, které tento měsíc vychází a které byly načnuté právě v srpnu. Ze série Skleněný trůn vyjde 9. září Krvavé ostří a 30. září Královna stínu. Ze série Dvůr trnu a růží vyjde 16. září Dvůr mlhy a hněvu a 30. září Dvůr křídel a zmaru. Obě tady tyhle reedice jsou v paperbacku, mají nové obálky a mají samozřejmě všechny ořízku. Dočkáme se taky nového vydání Krutého prince. Celá trilogie vyjde teďka v září, postupně 9., 16. a 30. září. A tady půjde o hardback s takovými opravdu jako luxusními černými obálkami se zlatými prvky. A budete mít zlatou ořízku. A z té já jsem strašně nadšená, jak je vlastně jako taková jednoduchá, ale hrozně luxusní. Já vám ji ukážu. Já tady mám, to je teda jako, není to Krutý princ, jo, ale mám tady knížky, které mají takhle, já nevím, jestli to půjde vidět, prostě mají jako zlatou ořízku a ona se tak úplně jako krásně jako leskne a vypadá to hrozně luxusně. A se právě těším, jak to bude vypadat v kombinaci s tou černou obálkou. Takže tady těchto reedic se dočkáte za 9. září. Já jsem neodhodila ten papír. 9. září vychází nakladatelství Kubu knížka Roztříštěná láska od Stacey Mary Brown. A Stacey Mary Brown je autorkou Divoké říše, což je taková opravdu jako hardcore adult dystopická fantasy. Ale tohle je doopravdy young adult contemporary. A jsem si říkala, tyjo, je to fakt jako od stejný autorky, nebo takhle, poznáte to, že je to od stejný autorky, protože Stacey Mary Brown hrozně dobře píše jako romantiku a tady to rozhodně jako by potvrdila, ale je to prostě jako úplně jiný žánr, než na jaký jste od ní vlastně jako by zvyklí, nebo jsou čeští čtenáři zvyklí, jinak ona samozřejmě jako má obrovský jako rozptyl. Je to heavy contemporary, nicméně má poměrně jako silnou romantickou linku, takže já bych jako by řekla, že je to něco jako když Bridget Kemmerer smícháte s Estelle Maskan nebo jako Annou Toth, protože ta romantika je taková jako lehce jako guilty pleasure, ale ta témata, která ta knížka řeší, jsou jako poměrně jako fakt jako zásadní a napsaná takovým jako opravdu emocionálním prostě způsobem, jo. Takže Bridget Kemmerer meets Estelle Maskam, což mě osobně hrozně vyhovovalo. Mně se jako strašně líbil tady tenhle jako mix, to, že se to prostě potkalo uprostřed tady těchhle dvou pólů. Hlavní hrdinka Jamerson má zdánlivě všechno, jo. Ona má skvělýho kluka, který je kapitán fotbalového týmu, je strašně populární samozřejmě. Ona je roztleskávačka, má spoustu kamarádů, hlavně teda díky tomu, že chodí s tím kapitánem fotbalového týmu, má super rodinu, má skvělé známky. A jednou je právě se svým přítelem Coltonem na party, když mu volá jeho jednodvaječné dvojče Hunter, že prostě potřebuje z něčí pomoc. Co se děje strašně jako často a Jamerson to úplně jako nenávidí, že ten Colton tahá toho Huntera pořád z nějakého jako průšvihu, jo? A vlastně nemá toho Huntera ráda a ten Hunter zase nemá rád tu Jamerson. No a teďka se stane to, že ona teda jede jako s ním a ten Colton chce řídit, ačkoliv vlastně jako by pil. A i Hunter, i Jamerson se mu to snaží nějak jako rozmluvit, ale jako Jamerson na něj zase jako tolik netlačí, protože tam se staly prostě nějaký věci a ona ho nechce jako dráždit. Jako má to prostě odůvodnění, že nakonec teda Colton vlastně řídí a dojde bohužel k autonehodě, kterou on nepřežije a živý z toho vyvázne právě jenom jako Hunter s tou Jamerson. A ti se pak dávají jako dohromady, jak jako vlastně po fyzické stránce, kdy ona se třeba učí jako znovu chodit, i po psychické stránce a najdou si k sobě vlastně postupně cestu.
A je to taková jako hate to love, zakázaná láska v jednom. Ale není to takové jako ňuňu pohádkové, protože oni oba cítí jako obrovský pocit viny a bojují s předsudky jak okolí, tak s těmi vlastně vlastními, kdy ona si o něm myslí, on si o ní taky jako mi něco myslí a postupně jako zjišťují, jaký ten druhý doopravdy je. Je tam hrozně sugestivně napsaný právě to trauma, jak jako všichni čekají, že se jako ona přesto jako přenese. Oni teda měli, jako to okolí mělo delší čas se s tím vyrovnat, ona než se vlastně vyhrabala z té nemocnice, tak uběhla spousta času. A teďka všichni už tak nějak jako, že no tak běž prostě ven s kámoškama, začni žít ten svůj starý život. A ona prostě jako nechce, ona už jako se nechce vlastně ani přetvařovat, ona zjistila, že všechny ty kámošky byly vlastně hrozně jako falešný a měla je kvůli tomu Coltonovi a nechce se snažit jako ve škole, chce vlastně zjistit, co jí v životě jako baví a jako začít jako žít ten život vlastně podle sebe, ale hrozně se jako střetává právě s tím okolím. Navíc se začíná odhalovat strašná spousta samozřejmě informací o Coltonovi, o Hunterovi, jo, ale není to takový to, že všechno je jako úplně jinak a tady spotetovaný bad boy je najednou prostě jakoby svatoušek. Ne, je to takové jako fakt jako postupné, uvěřitelné. Celkově tempo toho příběhu je tak dobrý, že vám to dovolí vlastně všechno jakoby prožít, jo. A myslím si, že potom i budete hodně chápat tu hlavní hrdinku a nebude vás vůbec štvát, protože vám bude připadat celé to jako chování jako velice logické. Mně to přišlo vlastně, já jsem s ní hrozně jako sympatizovala a strašně mi vlastně jakoby sedla. Taky se mi líbilo to prostředí střední, jo. Celá ta kliše ohledně té hierarchie, těch rozleskávaček a prostě těch jako drbů a těch předsudků ohledně tady potetovaného bad boye a hodné prostě super populární prostě rozleskávačky v tomhle směru, to byl fakt jako topík a jak jsem říkala na začátku, za mě to byl i topík v tom, jak mě ta knížka donutila jako cítit všechny ty emoce, že jsem byla frustrovaná a naštvaná, přišlo mi nespravedlivý, jak to okolí prostě se stavilo k některým věcem a jak jsou některé věci prostě jako nastavený, ale zároveň tam byla taková ta jako guilty pleasure, jako láska, kdy ona chodí prostě s bratrem svého mrtvého jako přítele, což zní jako strašně, ale ne, ta romantika tam byla fakt jako hrozně dobrá. Takže Roztříštěná láska od Stacey Mary Brown vychází 9. září. Jo, a nebudu dávat Bumbleon hvězdiček, protože v září vychází ještě jedna knížka, která je ještě mnohem lepší. Září je dobrý měsíc. 9. září vychází nakladatelství Kubu komfortní deník Homebook Team Version od Ani z papíru Tessy Carter Foxorouš a celé to ilustrovala Dorka Číško. A tohle je nádherná, úžasná věc. Já doufám, že se vám všem bude líbit, protože já úplně miluju komfortní deník. Je to prostě jako neskutečné, jako, i, jako vizuální obsahové dílko. Ale nemůžu se nad tím dneska rozplývat já. Říkala jsem si, že pověřím naprosto nezávislou osobu představení této knížky a to je Makina. Komfortní deník vychází opravdu už za chviličku. A za mě to je něco, co by se hrozně líbilo mému mladšímu já, ale jakoby na rovinu. Nepotřebuji být mladší, mě to líbí i teďkon. Komfortní deník obsahuje opravdu to, co slibuje jeho název, a to ten pocit komfortu a i možnost si zapisovat, udělat si z toho deník něco, co naplníte svými myšlenkami, prostě svým rukopisem, že tam něco zaškrtáte nebo vyplníte a pak se k tomu budete moc vracet prostě po letech s tím, že hele, takhle jsem to tehdy měla a je to vlastně hrozně dobrá nostalgie. Ono vlastně dává smysl, že Áňa, Monča a Terka se vložili do něčeho takhle kreativního, co je plné různých typečků a návodů a triků, protože tady ty tři holky, a tím nechci jako říct, že zbytek Homebook týmu takový jako není, jo. Ale tady ty tři holky specificky já mám jako zafixované s tím, že ty kreativní věci dělají jako pořád. Jedna, která Terka je prostě full-time cosplayerka, dá se říct. Monča ta dělá prostě od všeho něco a Áňa víceméně taky, ale já ji mám hlavně zafixovanou skrze jako kostýmy na tábory, kam každý rok jezdí a to je úplně jako boží. A do toho ještě přijdete Dory Číško, která tomu celému dala nějaký jako tvar. A máte úplně úžasný scrapbook, mám pocit, co tomu říká, já jsem ji dřív taky vyráběla. Mně to vlastně připomíná hrozně Bravíčka, když jsem jako mladší četla Bravíčka, Bravo Girl, to bývku. Tak já jsem přesně, a dokonce někde možná mám doma, měla jsem prázdné deníky a pak jsem si tady z těch časáků vystřihovávala ty své konfy věci, které mi dělaly radost. A různě jsem je jako lepila na ty dvojstránky. Tady tím stylem je celý ten komfortní deník dělaný. A je to přesně něco na takové ty, teďko jak začnou
podzimní víkendy, kdy bude venku pršet, vy nebudete mít co dělat, nebo nebudete jako vědět, co dělat. Už jste viděli na Netflixu úplně všecko a slyšeli jste všecko a projeli jste celý Instagram, tak si otevřete tady tu komfortní knížku a najednou tam vytáhnete nějakou hrozně hezkou věc, že ani to nemusíte jako prolistovat celé, ale stačí prostě nalistovat nějakou random stránku a dozvíte se něco nového, anebo, a to je hrozně super, a ta knížka je plná QR kódu, kde vám holky ukazují víc ze své tvorby, že třeba se můžete naučit nějak specificky se líčit, nebo jaký postup je k tvoření cosplaye. Je tam plno receptů. Například v podzimu, který má na starosti Áňa, je i recept na můj oblíbený chai latte a je tam i výzva k tomu, abyste si prostě prošli kavárničky v okolí a třeba ohodnotili, jaký mají chai latte nebo dortíky a tak. Tak mi přijde hrozně taky super, já vlastně jako něco takového dělám i sama ve své hlavě, že prostě chodím po kavárnách a hodím chai latte. Áňa tedy má na starost podzim, tak já si vzala pod svá křídla zimu. S tím souvisí právě i Vánoce a všechno kolem Vánoc, takže glam a fancy a glitter. Monša zase jaro, kdy lidi začínají jezdit na výlety, takže tam můžete očekávat i takovéhle typíčky. A potom léto, tak to zpracovali holky z Humbug týmu. A já jsem do toho jako, tak jako mírně nakoukla a viděla jsem tam tipy od holek i na to, co můžete dělat v létě a v létě se cestuje. Takže i tady k tomuto tématu se dostanete a je tam fakt spousta tipů na jako různé věci a je to úplně boží. Jako za mě to je prostě přesně to, co já jsem měla na srubu a když jsem si lehla, rodiče nevím, připravovali jídlo, já jsem musela čekat, už jsem nemohla nikam odběhnout, tak jsem si vzala ten časák a pročítala jsem si, že si pamatuju to Bovka Čerovi Donaldovi, vždycky ty prostředky mezi těma komiksama, tak tam byly přesně tady ty dvojstránky, kde já jsem mohla, byl tam třeba kvíz, nebo tam byla křížovka, maličká něco na luštění a pak tam byly typy, jak si nevím, z kalhot udělat bagel rychle, nebo jak si připravit ohniště v přírodě, no tak něco na tady ten způsob teda ne s tím baglem, z kalhot a ohništěm najdete v tom komfortním deníku. Jo a taky, jak jsem už zmiňovala na začátku, tím, že holky se hodně zabývají tím cosplayem, je tam velká část věnovaná právě cosplay. A já jsem do toho deníku přispěla taky jednu fotku, tak tedy takhle jako... Ne, holkám se to fakt povedlo, je to moc hezké a já si myslím, že s takovým deníkem, s takovouhle knížičkou, tak vaše dny budou mnohem barevnější i v momentech, kdy se zdají šedé. Takže tohle byl krásný návrat do dětství a moc vám přeju, abyste ji zažili taky. Takže 9. září vychází komfortní deník a já vím, že Ola neodhodila papír a já jsem se zrovna přestěhovala, já žádný papír nemám, já můžu odhodit kočku. Já odhodím kočku, nebojte, nehodím na zemi, hodím tady na křeslo. To má actually ráda. 12. září vychází v nakladatelství Fragment Železný plamen od Rebeky Jaros, což je druhý díl fenomenální fantasy Čtvrté křídlo. A tady tuhle knížku vám nemůže představit nikdo jiný než Terka, protože neexistuje větší fanoušek Čtvrtého křídla v Humbug týmu, než je právě ona. Takže předávám slovo. Čauky, já bych vám moc ráda představila knížku Železný plamen, která vychází 12.9. u Fragmentu a Železný plamen je pokračováním Čtvrtého křídla, které je naprosto boží, milujeme ho, bylo to fenomenální a je to prostě fenomén. Jakože to se budeme, Čtvrté křídlo bylo naprosto skvělé, ale na konci nám všem Rebeka zlomila srdíčko a zanechala v nás hodně otázek, které nebyly zodpovězeny. Přichází ale Železný plamen, takže my doufáme, že zodpovězeny budou, ale smuténka, co by napsalo těch dalších knížek, že teď se dozvíme jenom něco. O čem vlastně Železný plamen bude? Pro ty z vás, kteří milujou hodně popisy, hodně world buildingu, hodně historie a hodně fakt věcí, jakože ohledně fantasy světa, jak vznikal a tak, Železný plamen je pro vás. Ta romantika tam bude, nebojte se, ale zde se Rebeka hodně zaměřuje na vlastně ten svět a vysvětluje nám jeho vlastně podstatu, jak vznikl, co se tam děje, jaké jsou strany a všechno okolo. Odkrývá různá tajemství, které jsme se vůbec jako nemohli jak dozvědět ve Čtvrtém křídle, že? Takže si myslím, že tady v tomhle jsou ten Železný plamen je tak skvělý, protože máme nějaký hlubší náhled do toho světa a vlastně do toho celého, jak to funguje a do toho jejich systému, bych řekla. Ale jinak Železný plamen začíná tam, kde skončilo Čtvrté křídlo. Violet se nám vrací zpátky do školy a tentokrát je druhačka. Jakože Smash, kdo by řekl, že to přežije? Já. Ale vrací se nám tam a zejdem, protože je starý, tak nám hezky mizí tam někde prostě do bitvy Čaukipa ke svému oddílu a bohužel už je to člověk, který odpromoval. Ale i tak spolu nějak musí se vídat, protože samozřejmě jejich draci jsou mejtnutí,
takže se budou vídat, nebojte. Ale je tam menší problém. Violet nám jaksi Zaydenovi nevěří po prvním díle, protože Zayden provedl velmi něco nehezkýho a ti dva by sice potřebovali párovou terapii, ale musí se naučit zase opět Violet věřit Zaydenovi a Zayden si ji musí opět získat. Takže ti dva tam jezdí tak nahoru a dolů a do toho se nám tam protínají příběhy jiných postav, které jsou velmi zajímavé, protože se nám tam objevuje mladší sestra Liema z jedničky a objevuje se nám tam úplně nová postava, teda trošku je taková jakože jdi pryč. Anyway, Violet nám zjišťuje spoustu nových věcí a dozvídá se věci, které by neměla vědět a do toho jí hází klacky pod nohy mnoho lidí a mnoho lidí jí chce zabít opět, ale fakt jí chtějí se zbavit, protože zjišťuje to, co by vědět neměla. Do toho nám se odkrývá úplně jiná část Zaydenova světa a jeho života, takže další tajemství. A připojují se nám tam jiné úplně, jak to říct, rody a spol. A taky i nová zvířatka, nejenom draci, ale draků tam bude hodně, to se nebojte. No a celé to končí tak, že vás to bude strašně bolet, celá ta knížka vás bude bolet, co si budem, jako je to bolestivý, ale je to fakt skvělý, já jsem si to užila. Musím teda říct, že první půlka je velmi náročná, protože Rebecca na vás chrlí takhle všechny informace z toho světa a ze všeho možného a vy máte pocit, že vám praskne hlava, protože prostě kam to mám dát. Ale druhá půlka je už pak volnější, už je tam méně toho vysvětlování a méně toho světa, už je tam více soustředění na Zaydena a Violet, na řešení toho hlavního problému, který tam vzniká a celkově ta knížka je fakt dlouhá, ale super. Takže budete trpět, ale na mě si to užijete. Again! A já vám ji velice doporučuji, doufám, že se vám bude líbit a prostě, já miluji tuto sérii. Čtěte Železný plamen. 16. září vychází nakladatelství Kubu Sladký život od Lucie Káňové. A tady tohle je česká dystopie, takového toho tradičního ražení Divergence Hunger. No, nebudu prozrazovat já, protože tady tuhle knížku vám představí Monča Foxorouš. Tohle čtení je výborná dystopie. Jestli vám chybí éra Hunger Games a Divergence, a nebo třeba máte rádi knížku 1984 klasiku, tohle to bude asi pro vás. Lucie Káňová, autorka Sladkého života, si pro nás připravila dystopii, která se odehrává v městě TK. A mimochodem i ten samotný název je zajímavý, já vám to nebudu prozrazovat, ale jenom jakože TK, jo? Ve městě TK, který je obehnáno zdmi, ze kterých obyvatelé nemůžou utíct, musí zůstat uvnitř a uvnitř je to jako opravdu spartanský podmínky pro život. A obyvatelé žijí na příděli, musí pracovat do úmoru, zároveň tam probíhá jako velká masová propaganda, oni musí sledovat od východu slunce, ale prostě od toho, kdy vstanou do momentu, kdy jdou spát, tak musí sledovat propagandistické vysílání a to nesmí vypnout. Dostávají příděly na jídlo, jak říkám, musí jako zpracovat strašně moc a do úmoru a nedělají ani žádnou práci kreativní nebo třeba nějakou zajímavou, nedej bože, nebo aspoň nějakou, který se musí hodně přemýšlet, většinou dělají ty hodně základní práce. Naše hlavní hrdinka Mira třeba, tak ta pracuje v továrně na tkaniny, to je jedno, prostě pracuje v továrně jednu směnu a potom hned jde a pracuje druhou směnu v nemocnici, ale to aspoň dělá s tím, že jako ráda pomáhá lidem, nicméně potom teda má samozřejmě ty šichty ještě v té továrně, takže i to samotný je náročný a to je to vlastně mladá dívka. Zároveň Mira je jako proti tomu systému velmi, to je tam hodně lidí, ale jen málo kdo se rozhodne a je schopný vlastně tomu nějakým způsobem vzdorovat. Naše hlavní hrdinka vzdoruje tím, že se třeba barví vlasy na modro, což je mimochodem jedna z nejdražších komodit, taková barva. Trousí na dávky se svojí kámoškou Ednou, který je asi zhruba 70, protože je taková stará paní, a tak společně nadávají. Ale to je tak celý, ze začátku knížky alespoň, ale ona postupně se snaží nějakým způsobem zapojovat nebo víc protestovat proti tomu systému. Každopádně, co je na téhle knížce fakt jako nejzajímavější a myslím si, že je to něco přesně, co vás jakoby hrozně chytne a nebudete chtít dočíst, je to, že vlastně hledáte, co za tím vším je. Jakoby to město TK, je tohle fakt ten svět, kde oni musí žít, protože to jim říkají, to jim říká jejich vláda, že je vlastně chrání před okolním světem. Je tohle ale fakt ten svět teda to nejlepší, co můžou mít, protože vlastně jejich jediná záchrana nebo to jediné, co si můžou říkat, je, že ještě může být vždycky hůř, jo, tak to tam funguje. Jediná, jakoby světlá věc, která by mohla je navodit k tomu, která by mohla jim poradit, že přesně jakoby je něco lepšího, a tak je soutěž, která se jmenuje Sladký život. U tam totiž mají všichni. Což je reality show prakticky, kam se můžou přihlásit lidi do dvou kategorií, myslím, je to talent a super a krása. A tam soutěží a kdo vyhraje, tak
tak dostane jako lepší život přesně. A taky některý z nich jsou poslaný do akademii v hlavním městě a to už je mimotéka. Takže to je jakoby jejich jediná, za prvý lidi na to koukají a mají jako lepší pocit, že se něco děje a že teda nějakým způsobem se dá dostat ven. A za druhý ty výherci mají potom hezčí život teda. To je i něco, co jako Mira, ta hlavní hrdinka, sleduje se svojí kámojdou. A o to víc je jakoby divný, že teda všichni musí být v tom městě, protože je chrání, no ale zároveň některý nadaný jsou teda poslaný do akademie. Aha, to je trošku divný, ne? Jak říkám, je to teda dystopie, romantika. Asi bych to nečetla kvůli romantice, jo? O tom to není. Je to o tom objevovat ten svět, objevovat o tom, jak vlastně autorka Lucie Kaňová zvládla se postavit zase další dystopii, která je ale zase trošku jiná prostě a zase nabízí něco jiného. A je to ten příjemný, nebo příjemný asi nemůžu říct úplně v kontextu dystopie, ale to jako krásný návrat vlastně k těm dystopiím, co známe z dřívěška, takže právě ta divergence a právě ty Hunger Games a tyhle ty, tak to je tomu hodně podobný a přesto je tam takový ten twist jakoby navíc a něco trošku, jak říkám, jinýho. Takže jestli vám chybí nějaká pořádná dobrá dystopie, tak tohle je ta knížka pro vás a v tom případě vám to velmi doporučuji. Takže tolik k tomu, ke sladkému životu a já už jenom dodám, že knížka od Lucie Kaňové Sladký život vychází 16.9. a to v Kubu a teď to předávám Ole. Tak takováhle merenda mě pak. 16. září vychází v nakladatelství Kubu 19 schodů od Millie Bobby Brown. Tady tohle jméno vám možná připadá povědomé, je to správně, protože Millie Bobby Brown je herečka, znáte ji třeba ze seriálu Stranger Things, kde hraje Eleven. A 19 schodů je historický román, který se odehrává za druhé světové války v Londýně a je inspirovaný skutečnými osudy Millieiny rodiny, konkrétně vlastně příběhem její babičky. A do děje je zapojená i vlastně jakoby skutečná událost, a to je tragédie na Bethnal Green. To si případně můžete vygooglit, ale já bych vám možná doporučila to nedělat, protože já jsem to třeba neudělala a potom, když jsem to četla, tak mi to přišlo, že jsem byla jako víc v napětí, že jsem nevěděla vlastně, co se stane. Tady tenhle příběh je hodně příběhem o rodině a o ztrátě, o tom, jak vlastně lidem ubližuje válka, obyčejným lidem ubližuje válka, ale i jak v tak jako strašné době dokážou lidi vlastně jakoby žít, jo, a dokážou si najít nějaké malé radosti a být šťastní a zamilovat se, jo, takže je to vlastně i jako o naději uprostřed právě té válečné vřavy. Je tam poměrně silná romantická linka. A ten vztah není jako komplikovaný, že by to bylo prostě, nevím, hate to love, zakázaná láska, tady tohle všechno, na co jsme teďka jako nějaký dál zvyklí. Je to vlastně jako, že dva se potkají a začnou spolu randit a zamilují se prostě do sebe. A to drama do toho vztahu vnáší právě ta válka a ta nejistota zítřka. Začíná to v roce 1942, kdy hlavní hrdinka Nelly vlastně její život se tak jako točí nějak jako mezi prací na radnici, mezi rodinou a snaží se tak nějak jako normálně žít mezi pravidelným ukrýváním se v krytu pokaždé, když zazní sirena, která vlastně oznamuje nálet. A ona jednoho dne potká mladého amerického letce Ray, který má nedaleko základnu, a ti dva se do sebe zamilují. Jenomže potom se stane jedna taková jako obrovská tragédie, která právě jako Nelly rozbije ten její život jako na tisíc kousíčků a zároveň rozdělí jí a Raye. A vy až jako do konce ty knížky fakt jako s napětím čekáte a prostě se zatajeným dechem čtete, abyste zjistili, jestli ti dva teda budou jako spolu, nebo nebudou, nebo jestli třeba Nelly najde lásku někde úplně jinde. Není to žádný jako epický příběh, který by se odehrával prostě na bojišti, bylo tam spousta vojáků a letadel a špionů. Je to vlastně spíš jakoby takový komornější příběh jednoho malého sousedství a jeho obyvatel a tak jako periferně tam vnímáte ty jejich osudy, jo. Máte tam prostě jako dívku, to je Nellyna bývalá vlastně spolužačka, která otěhotněla se svým nastávajícím, ale on vlastně zemřel v té válce dřív, než si stihl vzít, takže ona je teďka taková prostě svobodná matka a ta společnost se na ní dívá jako hodně skrz prsty. Nebo to máte pejska, kterému prostě jako umřeli páníci právě při jednom z náletů, nebo je tam kluk, který kvůli zdravotnímu stavu nemohl prostě narukovat, takže vlastně jakoby pomáhá v těch krytech a prostě v tom sousedství. Je zamilovaný do kamarádky své sestry, která o tom ví, ale nedokáže ho tak nějak jako milovat úplně jakoby naspátek, jo. Je to prostě příběh svadeb a pohřbů a malých radostí a velkých zármutků a prostě je to jako vyprávěné opravdu jako skrz tu optiku těch obyčejných lidí. Je to možná trošičku jako nenápadné, ale i tak je to jako působivé. Zároveň bych ale řekla, že je to napsané i skrze to, jak je silná ta romantická linka, tak je to takové jako nadějeplné a takové jakoby lehčí a možná jako emocionálně přístupnější. Jako při tom čtení mě to jako zasáhlo vždycky, když se ta
tam stalo něco jako hroznýho a stane se tam těch špatných věcí opravdu docela hodně, tak pořád jsem jako měla pocit, že to dobře skončí. Že někde prostě musí být ten happy end. Takže 19 chodů od Millie Bobby Brown vychází 16. září v Kubu. Já jsem zapomněla chytat papíry a teď mi úplně nechtě skočil do ruky, což oslavím douškem kakajíčka. Šlo by, jedeme dál. 19. září bude vycházet nakladatelství Fragment Elegie zapomenutých bohů od Alžběty Bílkové, což je druhý a závěrečný díl duologie, který začal knihou Balada mrtvého světa. A tady tuhle knížku, stejně jako tu první, četla Marky Endless Bibliophile, strašně se jí líbila, takže vám o ní povím víc. 19. září vychází v nakladatelství Fragment Elegie zapomenutých bohů, což je druhý díl tady Balady mrtvého světa od Alžbět Bílkové. Četla jsem jak první, tak druhý díl a můžu vám říct, že tohle je fantasy série, kterou rozhodně nechcete minout. Balada mrtvého světa je vlastně příběh, který se odehrává napůl v takové jako viktoriánské Anglii a napůl ve fantasy světě. A ty dva světy vlastně, nebo ty dvě země, existují na jednom kontinentu, který je rozdělený hranicí, což je taková jako neprostupná bariéra, která udržuje lidi na té straně, na který zrovna jsou. A tady ten viktoriánský svět, vlastně to císařství, žije ve představě, že ta druhá část je jako divočina a nic tam není a je tam magie a prostě jsou tam nebezpečné věci, takže tam vysílá takzvaný hledeče. Hledeče jsou lidi, kteří jsou trénovaní na to, aby chodili za tu hranici a objevovali tam ten svět a tak jako zkoumali vědecky i tu magii, která tam je. A jedna z našich hledeček je právě i Robin, která je na obálce tady Balady, toho prvního dílu. Zároveň druhá naše hlavní postava je Kai, což je postava, která je na obálce toho druhého dílu, která doufám, že bude někde tady. To je kapitán hlídky toho císařství, takže on je jakoby voják, nebo no, dalo by se říct voják, strážník, těžko říct. A ona je teda hledačka. A to jsou naše dvě hlavní postavy. A já vám úplně nechci říkat, o čem přesně jakoby bude to pokračování, protože to dost pevně navazuje na ten první díl. Takže pokud jako chcete vlastně jeden komplexnější fantasy příběh, tak podle mě si můžete přečíst jak Baladu, tak Elegii rovnou dohromady a mít z toho jako jednu poměrně dlouhou knížku. Jinak to teda jsou docela svižný příběhy, které se čtou krásně. A mně přijde strašně fajn, že vlastně Alžbět Bílková v tomhle světě dokáže vytvořit i mytologii, i dobrý postavy, i zajímavou zápletku, i geniální svět. Jakože já nechápu, jak se to tam všechno vešlo, je to skvěle napsaný. Spoiler, ale líbilo se mi to fakt hodně. Co chci hlavně vyzdvihnout, proč si myslím, že byste si tuhle sérii měli přečíst, je právě ten svět a ta mytologie. Ten svět rozdělený tou hranicí a lidi na obou stranách, kteří žijou tak nějak v iluzi o tom, co je na druhé straně a vlastně neví a nemají ani jak vědět. Naše dvě hlavní postavy, z nichž právě Robin je taková spíš jako dobrodružná a jak je hledačka, tak se zajímá o to, co je za tou hranicí a ráda si rozšiřuje obzory, ale taky má někdy ty svoje hranice a Kai, který je spíš jako skeptický, spíš úplně jako se mu nechce do těch nových věcí a jako jejich vztah se v jedničce rozjede fakt jako geniálně a ve dvojce už je to jenom lepší a lepší, upřímně řečeno. A tím, že je to celý založený částečně ve viktoriánské hře, tak mi to připomínalo třeba knížku, která u nás ještě nevyšla, ale vyjde, a to jsou Boští rivalové. Mně se strašně líbily a tohle mi připomínalo hodně určitým způsobem tu romantickou linku a ten vztah a ty postavy, který nás tím příběhem provází. A co se týče toho světa, tak tam vám jako už taky nechci prozrazovat víc, ale rozhodně se můžete těšit na různé jako příšerky a různé legendy a pověsti a zvlášť v tom druhém díle potom hodně řešíme jako minulost toho světa, proč ta hranice hlavně vlastně vznikla, jaký je její účel. Je tam jako hodně prostoru pro to vytvořit si různý názory. Mně se strašně líbilo, že autorka vlastně jakoby vám nepodstrkává nějaký názor na to, co se tam děje, ale vidíte, že každá postava na to má vlastně nějaký jiný názor a je tam spousta takových jako morálně šedých ne charakterů, ale jako momentů v tom ději, který vlastně nějakým způsobem vás tak jako postaví před tu věc a řeknou tak a teď vy si jako vymyslete, co si o tom vlastně myslíte. Je to vlastně docela těžký se v tom podle mě zorientovat, ale když se vám to povede, což se vám určitě povede, jo, tak si myslím, že vám to fakt může zprostředkovat docela jedinečný čtenářský zážitek. Za mě tahle série je fakt jako jedna z nejkvalitnějších, co jsem četla, co se týče fantasy, které jsou hodně postavený na mytologii. Pokud máte rádi knížky, jako je třeba Legenda o ladě nebo Přízraky noci, tak si myslím, že tohle se vám bude hrozně moc líbit. A taky pokud máte rádi fantasy
který se trošku víc soustředí třeba na postavy a na jejich jako příběh, protože upřímně já jsem se tady dokázala oblíbit i vedlejší postavy a to se mi poměrně málo kdy stává, pokud to nejsou nějaký jako vtipný postavy, co žerou oční bulvy, teda co, nemyslím nikoho konkrétního. Každopádně za mě teda jak Baldo mrtvého světa, tak Elegie zapomenutých bohů moc a moc doporučuji. Vychází 19. září, tak si to zapište za uši a přečtěte si je. Teď tady mám 3 pokračování sérií, takže to vezmu fakt jako rychle a na jednom papíře. 19. září vychází ve fragmentu Vášeň od Tracy Wolf, což je 3. díl série Touha, taková jako guilty pleasure upířina, velká TikTok sensation, je to teda urban fantasy, takže vlastně jakoby magie v současném světě a jsou to prostě takový, nevím, upíří deníky, akorát je tam víc těch potvor. Odehrává se to na Katmerské akademii na Aljašce, kde najdete kromě upíru i měniče, čarodějnice a další celou řadu prostě bytostí, ale jde tady hlavně o romantiku mezi hlavní hrdinkou a jo. Ta romantická linka se rozvíjí strašně zajímavým způsobem v průběhu té série, takže rozhodně doporučuji k přečtení. 23. září vychází nakladatelství Alicanto Nozaki Mr. Romantiky od Izumi Tsubaki a už teda 4. díl tady téhle romantické manga série o klukovi, který je vlastně autorem mangy a jeho pomocnici a samozřejmě spoustu dalších lidí, kteří se kolem jakoby tvorby té mangy točí. Je to romantická komedie, pokud je tady tohle váš šálek čaje, určitě jste to už objevili a dávám vám vědět, že 4. díl vychází teďka v září. 23. září vychází nakladatelství Kubu Poměnka, co bylo dosud ztraceno, od Kerstin Gier, což je druhý díl fantasy série od autorky, kterou možná znáte díky sérii Drahokamy nebo Stříbrná kniha snů. A pokud jste některou z nich četli, tak i víte, jako co čekat od té Poměnky, že je to vlastně takový spíš jako feel good příběh, ale hodně takový fantazijní, nebo prostě Kerstin Gier má jako neskutečnou imaginaci a jako vymýšlí neskutečně zajímavý úžasné věci, tady máte třeba jako víly a portály do paralelních světů a mluvící sochy a tak dále. Nicméně, abych připomněla, tak hlavní hrdina Quinn je takový jako hodně populární kluk. Hlavní hrdinka Matilda je jeho nenáviděná a taková divná sousedka se zálibou ve fantasy románech. A ti dva se dají dohromady poté, co Quinna jedné noci zraní ze strašidelné bytosti, které by jako samozřejmě neměly existovat. Takže Poměnka ta bude taky vycházet na konci září. To je všechno? Můžu odhodit papír. 23. září vychází v nakladatelství Albatros Harry Potter a kámen mudrců od J.K. Rowling, ale tentokrát ve vydání grafického dua Minalima. A tady tohle studio stojí za kompletní vlastně vizuální podobou filmových adaptací knih o Harry Potterovi a zároveň vlastně za filmy Fantastická zvířata a Kde je najít. Takže oni vlastně nadizajnovali všechny ty jízdenky a plakáty a denní věštec a etikety na lektvary a učebnice a prostě jako všechno to, co graficky v těch filmech vidíte. A oni si vzali do parády i první 3 díly Harryho Pottera, které teďka už teda vyšly všechny 3 v originále a v češtině teďka vychází právě ten první díl. Velikostně je to trošičku jako větší, než je to klasické jakoby vydání bez ilustrací, ale je to menší, než je to vydání s ilustracemi Jima Kaye. Já to samozřejmě jako mám všechno, protože já sbírám všechny jako krásné věci kolem Harryho Pottera a navíc jako miluju ten styl té Minalimy, že oni mají vlastně takový jako techničtější ilustraci, ale pořád takovou jako hodně magickou a myslím si, že tady tohle je prostě další nádherný sběratelský vydání, které potřebujete mít doma, pokud vás samozřejmě Harry Potter nějakým způsobem jako uchvátil. Tady jsou zase nádherně vypravené snad jako všechny stránky. Minimálně mají vždycky nějakou jako ozdobu, ale je tam celá řada jako ilustrací, jak těch 2D, tak těch 3D. A to vám chci ukázat, protože já tady mám, jsem si to založila, mě z toho začnou určitě vypadávat ty papíry, protože já to mám hedvábným papírem jako přikryté, aby se mi to prostě nerozbilo. Ale jde tady jakoby vidět, jo, takhle klasická jako 2D ilustrace, ozdoby stránek. A tady mám založenou právě jednu tu 3D, kde je právě ta jakoby chýše, kde se schovávali Dursleyovi. A teďka tady si můžete vlastně takhle jako otevřít ten dopis a takhle si ho krásně jako rozbalit, jo, a je tam vlastně ten dopis, ta pozvánka do Bradavica, co si všechno má vlastně koupit Harry Potter, všechno zeleným inkoustem a podepsané Minervou McGonagallovou. Tady mám rozkládací Příčnou ulici, takže takhle vezmete a takhle si to vlastně celý
rozbalíte ještě druhá strana a máte tam vlastně všechny ty obchůdky na Příčné ulici. Takže je tam celá řada takových jako vyřezávaných vlastně prostorových jako ilustrací i celá řada těch, které jsou jako v uvozovkách jako placatý. Jo. Já tady mám třeba každá vlastně kapitola je uvozená speciální ilustrací. Na druhé stránce je vždycky název té kapitoly. Fakt je to jako hrozně nádherná prostě věc. Jsem strašně ráda, že to vychází v češtině, protože já jsem se bála, že nebude, takže jsem si pořídila právě to anglické vydání. Mina Lima vychází 23. září. 26. září vychází v nakladatelství Fragment Dračí oheň proroctví od Kristiny Hlaváčkové, což je navazující fantazii na trilogie Dračí oči. A tuhle vám představí Monča Ambukohli. Mám takový menší podezření, že jste si všichni asi jako představovali, že tady budu dneska představovat další knižní klasiku. Je to překvapivé, ale není tomu tak. Dneska vám budu představovat knížku, která je podle mě hodná pro všechny lidi, kteří si momentálně procházejí nějakou jako knižní dračí kocovinou a neví, co mají momentálně dělat se svým životem po přečtení Murtága a Čtvrtého křídla a prostě milují draky, protože mám pocit, že všichni teď milují draky. Takže dneska vám představím knížku, která je právě tady na to dobrá, protože obsahuje hodně draků a obsahuje velmi dobrý magický svět a obsahuje hodně nadpřirozených bytostí a je to knížka Dračí oheň od Kristiny Hlaváčkové. Kristinu Hlaváčkovou můžete znát už díky její předchozí trilogii, která se jmenovala Dračí oči. Je to vlastně trilogie, která se odehrává ve stejném světě, ale odehrává se vlastně jako před tím Dračím ohněm. A teď ten Dračí oheň teda jako otevírá nový příběh, je to vlastně jako první díl další série. Nepotřebujete nutně mít načtený ty předchozí díly, ale vlastně jak se to odehrává v tom stejném světě, tak možná pro to jako pochopení některých souvislostí a pro pochopení toho světa, toho, jak to tam funguje, je lepší, když vlastně máte znalosti té předchozí trilogie. Ale jako jsou to oddělené příběhy, takže by vás to jako nemělo tady v tomhle tom ohledu nějak jako omezovat. Příběh Dračího ohně se odehrává ve městě Kefetu, kde vlastně panuje velmi dobrá nálada po vítězném boji a všichni jsou jako vlastně spokojení. Nicméně, to by samozřejmě nemohla být úplně jako fantasy knížka, už vůbec ne první díl fantasy knížky, kdyby se tam něco nezačalo kazit. To město v důsledku vlastně těch bojů prošlo velkýma škodama, který je zapotřebí opravit. Na ty opravy je potřeba velké množství energie a právě tady tohleto velké množství energie, který se jako nahromadí, tak probudilo stvoření, který začíná způsobovat útoky. A tady tak trošku přichází na scénu vlastně postava. Já vlastně nevím, jestli to úplně můžu prozrazovat nebo nemůžu, jestli to není jako moc spoiler. Já to zkusím nějak jako obejít. Je tam prostě postava dítě z proroctví, který bylo prostě bojovnicí, válečnicí a právě v důsledku tady toho probuzení, toho stvoření se stává jako obětí. Od toho proroctví bych se chtěla zastavit, protože vlastně ta knížka se jmenuje Dračí oheň proroctví. A právě bych tady chtěla to proroctví jako přečíst, protože mi přijde vlastně strašně dobrý a otevírá celou tu knížku vlastně, nebo celá ta knížka je otevřená prologem, kde právě hnedka máte nastíněný tady tohleto proroctví, který zní podle mě jako strašně dobře. Mě osobně vlastně jako hrozně chytlo a řeklo mi jako, potřebuješ vědět, jak tohleto bude pokračovat. Narodí se dítě z krve čtyř národů. Tady by mi to jako stačilo, já nevím proč, ale mně přijde prostě strašně dobrý, jakože já nevím, prostě dítě čtyř národů. Obnoví stará přátelství, otupí nevraživost a utvoří nové aliance. Jeho činy budou jazyčkem na vahách osudu národů Kerali. A tohle je vlastně to proroctví, na kterém celá ta knížka se jako buduje. Jak už jsem nastínila na začátku, tak je tady jako spousta magických bytostí, jsou teda tady hlavně draci. Hlavní hrdinka Elena má svého draka Charlika, doufám, že se to teda tak čte, nejsem si úplně jistá. Každopádně má svého draka, na kterém normálně jako lítá, může s ním podobně jako ve čtvrtém křídle vlastně komunikovat v mysli. A on je takovým jako jejím společníkem, doprovází všude, kde jako potřebuje, je to taková jako bestie, bych řekla. Mně se jako líbí, že v těch fantasy knížkách s drakama, prostě se těch draků jako nebojte. Jo, oni jsou prostě tisíckrát větší než vy a prostě, já nevím, můžou chrlit oheň, mají obří zuby a já nevím co všechno prostě. Takhle by vás jako zabili a byste jako, ty seš můj kámoš. To se mi jako na tom moc líbí a vlastně jako to extrémní podporu, tak bych chtěla svýho draka. Takže hodně tahle knížka právě pracuje tady s tímhle tím vztahem právě mezi jako lidma a drakama. Ale jsou tam potom i další postavy magické nebo bytosti spíš bych řekla. Jsou tam driády, jsou tam elfové a pak jsou tam třeba jako
nebo ne jako, pěti mužíci, oni se tak jmenujou, myslím, doufám, že si to dobře pamatuju. Pěti mužíci, kteří se vždycky někde jako zjeví tak ve správný okamžik a mají vždycky, co dobrýho říct, fungují tam jako takový docela vtipný prvek, takže tam jako těch magických bytostí vlastně tak jako docela dost, myslím, že si tam každý může vybrat svoji magickou bytost, která mu bude nejvíc sympatická. Takže Dračí oheň proroctví bude vycházet teď v září a myslím si, že pokud jste po létě už jako, já nevím, plný spousty romantických knížek a tak, tak právě u Dračího ohně byste mohli přijít na trošku jako jinačí myšlenky, je to taky víc atmosférický čtení, je to prostě víc o tom fantasy světě, o té magii a tak, takže si myslím, že na podzim do takového toho temnějšího počasí to bude jako úplně ideální. Takže Dračí oheň proroctví vychází v září. Na tohle se potřebujeme napít, dodržujeme pitný režim. Potřebuji být osvěžená, protože vám musím říct o nejlepší knížce, která bude vycházet v září. Poslední knížka, kterou tady mám a mých bambilion hvězdiček, pane bože, miluju to nejvíc. Překvapivý následník od Jack Skalder, který vychází 26. září ve Fragmentu. Pokud máte rádi červenou, bílou a královsky modrou, ať už knížku nebo filmovou adaptaci na Primu, tak neexistuje nic lepšího, co bych vám mohla v tuhle chvíli doporučit, aniž bych vás lákala na nějakou jako lacinou kopírku. Jo. Tohle je prostě hands down, minimálně na stejný úrovni, fakt to jako totálně zbožňuju. Jakože, máte tam taky ten střed té americké a britské kultury a tradic. Je tam ta zakázaná láska v kulisách té celé té mašinérie, té monarchie a těch politický intrik. Je tam dopisování si a jsou tam ty ukradené tajné momenty na těch státních večeřích a banketech. Je tam coming out, je to strašně hot a je to strašně vtipný. Hlavní hrdina se jmenuje Callum a on žije v Americe a pracuje v call centru. A nikdo by jako do něj neřekl, že je jako příbuzný královské rodiny. On je takhle najednou jako takovým rande, který se neúplně jako dobře pro ně vyvíjí, on je takový trošičku jako nemotorný a moc mu to nejde. Když se najednou objeví prostě agenti britské tajné služby a řeknou mu, že kvůli jako velkému skandálu se stal vlastně následníkem britského trůnu. A jestli by teda jako laskavě mohl jít s nima a jako nasednout na letadlo a letět do Londýna, protože tady babička v Buckinghamském paláci si s ním chce jako promluvit. A ta babička ho teda přesvědčí, aby přijal tu svoji roli vlastně následníka trůnu a pomohl jí vlastně jako zachránit monarchii, protože ona teďka má úplně příšernou pověst právě po tom skandálu. Ale není to pro toho Kaluma úplně jako jednoduchý úkol, protože on teda jednak jako z půlky Američan, což ti Britové jako si říkají, ty bláho, tak nám tady bude prostě vládnout někdo úplně jako cizí. A za druhé mu úplně nejde prostě všechna ta jako etiketa a je prostě takový jako víc jako typicky americký. Takže on dělá jeden takovej roztomilej trapas za druhým, jeden je tam hrozně dobrý s královskýma prostě labutěma. A hodně si na něm smosává jak vlastně jako bulvár a sociální sítě, tak jeho vlastně závistivý příbuzní. A tady Callum se při jedné příležitosti potkává s Oliverem, což je předseda vlády. Jo? A on se tady na tu jako prakticky nejvyšší politickou funkci v zemi dostal jako z úplného společenského dna. Pochází prostě úplně z odlišných jako vlastně poměrů. Nebo si to alespoň jakoby myslí. A je otevřeně gay. A Callum se do něj zamiluje, což je dost jako komplikace. Jednak proto, že on si teda až do téhle chvíle myslel, že na holky. A jednak taky proto, že by jako následník trůnu měl zůstávat jako politicky neutrální. A ne tady prostě jako pařit s jako britským prime ministrem, který tam samozřejmě je za nějakou jako konkrétní stranu a má nějak jako konkrétní jako politické názory. A já úplně jako miluju ty dva, jak je ten Callum takovej, on je takový jako ňuník, jo? On to fakt jako myslí všechno prostě jako dobře a je to prostě takový jako hodňák a je občas takový trošičku jako bezhlavý, ale jako úplně ho prostě zbožňujete a do toho je ten Oliver, který je takový jako vážnější, možná trošičku grumpy, on má obrovský jako cit pro povinnost, prostě ho hrozně jako respektujete. Ta malá romantika mezi nima dvěma je jako top. A já jsem úplně žila pro každou zprávu, kterou si ti dva vymění, pro každý takový ten jako tajný dotyk, kdy se prostě potkají někde na balkóně nějakého banketu, aby je nikdo prostě jako neviděl. Strašně jsem si tady tuhle tu knížku užila. Takže, pokud jsem vás nalákala, tak jako job well done, mám v tom fakt radost. Pokud se vás nenalákala, tak se běžte podívat třeba na Goodreads, kde má ta knížka přes 4 hvězdičky a spoustu prostě skvělých jako recenzí a třeba vás naláká někdo jiný. Já už vám teda jenom řeknu, nebo připomenu, že Překvapí následník bude vycházet 26. září, je to poslední knížka tady tohohle měsíce a v říjnu tu vážení.
pořádně rozjedeme, protože je Humbug Fest a to znamená, že vyjde bambilion úžasných knížek a já vůbec nevím, čemu dám bambilion hvězdiček, protože bych to dala tomu měsíci jako celku. Ale to je problém budoucnosti. Ze zářijové merendy už je to všechno, pojďme se vrhnout na rekapitulaci. Věcí, které se staly minulý měsíc a možná vám utekly a proto vám je chci připomenout, je jako první oznámení exkluzivního vydání čtvrtého křídla, které se chystá na říjen. Bude obsahovat celou řadu fanartů, jak třeba na vnitřní straně přebalu, tak na obou předsádkách a zároveň tam jsou bonusové kapitoly z pohledu Zejdna. U příležitosti příjezdu Holly Black na letošní Humbug Fest, mimochodem doufám, že už máte lístky, jakože docela rychle mízí, už je jich asi 70% pryč, takže neváhejte. Takže ku příležitosti příjezdu Holly Black na Humbug Fest vydá nakladatelství Kubu novelu Ztracené sestry, která vlastně vypráví o Taryn, což je sestra Jude. Naše Mary Lee napsala knihu. Ještě nevíme, jak se jmenuje, nevíme, o čem je, nevíme, kdy vyjde, akorát víme, že vyjde v Kubu a už se na ní strašně moc těšíme. V srpnu vyšel náš humbug tip Šarlatový závoj a pokud jste ho četli, tak už se teďka neskutečně těšíte na druhý díl, že ano. A ten vyjde v originále 25. března a bude se jmenovat The Shadow Bride. Stejně jako minule začnu nejdřív s reedicemi, které se chystají tenhle měsíc. Můžete se těšit na další díly série Skleněný trůn 9. září jde Krvavé ostří, 30. září vychází Královna stínu. Ze série Dvůr trnů a růží vyjde 16. září Dvůr mlhy a hněvu a 30. září Dvůr křídel a zmaru. Obě tyto reedice jsou v paperbacku s novými obálkami a s ořízkou. Dočkáme se také nového vydání trilogie Krutý princ, která vyjde postupně 9., 16. a 30. září a půjde o hardback s takovými luxusními černými obálkami se zlatými prvky a bude to mít kompletně zlaté ořízky. No a teď už se pojďme podívat na knížky. Jako první tady mám Roztříštěnou lásku od Stacey Mary Brown, která vychází 9. září v nakladatelství Kubu. Stacey Mary Brown znáte díky Divoké říši, což je taková jako adult, dystopická fantasy, hodně drsná, ale tohle je Young Adult Contemporary. Je to teda heavy contemporary a s takovou trošičku jako guilty pleasure romantickou linkou, takže bych řekla, že je to něco jako Bridget Kemmerer mixnutá Estelle Maskam. Hlavní hrdinka Jamerson má zdánlivě všechno, dokonalýho kluka, skvělou rodinu, jenomže potom se stane jedna tragédie, dojde k autonehodě, kdy řídí její vlastně opilý přítel a pouze ona a jeho bratr tu autonehodu přežijí. A teďka se oba vlastně dávají dohromady fyzicky i emocionálně a dávají se během té rekonvalescence taky dokupy a je to taková vlastně hate to love, zakázaná láska. Ta knížka se hodně soustředí na to trauma, které oba prožili a i na ten pocit viny, který vlastně oba cítí a zároveň je tam ten kontrast toho, jak to celé vlastně vnímá okolí. Hodně mě na tom bavilo, jak je to vlastně heavy a nutí vás to opravdu cítit všechny ty emoce, že jste prostě frustrovaní a naštvaní a prostě přijde vám to hrozně nespravedlivé, ale na druhou stranu si tam jako užívá to opravdu jako ten zrůstající prostě vztah a ten to tak trošičku jako zjemňuje a zlehčuje. 9. září vychází nakladatelství Kubu komfortní deník Humbug Team Version, který napsala Aňa z papíru, Tessa Carter a Foxoroš společně s ilustracemi Dory Číško. A je to deník plný inspirace, se kterým si to můžete udělat hezký. Já se na to dívám tak, že koukám na všechny ty jako kreativní lidi kolem sebe, jak dělají úžasné věci, které já jako nedokážu, protože nedokážu vymyslet a potřebuju nějaký úplně basic návod, jak se to udělat hezký a přesně to nabízí ten komfortní deník. Ten je rozdělený na 4 roční období, kdy si jednotlivé vlastně holky vzaly na starost každá to svoje oblíbené a léto zpracovávaly vlastně dohromady a nacpali do toho celou řadu jakoby návodů, jak na užitečné věci, jako je jak cestovat, jak si něco ušít, jak se učesat, jak něco upéct, jak něco zorganizovat, tak je tam celá řada jakoby inspirace a nápadů na to, co vlastně jakoby dělat, jak si něco, já nevím, vyzdobit, nad čím přemýšlet, tak je tam řada výzev, že si třeba udělejte jako playlist, je tam samozřejmě spousta prázdných stránek na váš vlastní obsah a je tam i spousta takových jako zábaviček, jako jsou různé jako kvízy a horoskopy a je tam vztahová poradna, ta mě hodně bavila. Nesmím teda zapomenout, že uvnitř jsou taky samolepky a je tam takový speciální jako ještě poměrně jako velký jako cosplay čas, protože tomu se holky hodně věnují. 12. září vychází nakladatelství Fragment Železný plamen od Rebeky Jaros, což je druhý díl čtvrtého křídla, který prostě musíte číst, protože ten první díl měl ten konec takový jako hodně au a hodně wow. Kdybyste ale náhodou nečetli čtvrté křídlo, tak nebojte, já vám ho jako nebudu spoilerovat, jenom vám řeknu, že je to asi jako největší teďka fantasy fenomén, který válcuje celý svět a nabízí jak jako velice povrapracovaný svět a dějovou linku plnou akce, tak
zároveň vlastně excelentní Hey to Love romantickou linku mezi vůdcem letky Xeidnem a vlastně novou kadetkou válečné školy Violet. Druhý díl rovná se druhý ročník vlastně školy, kdy teda Violet tak nějak jako zázračně přežila jak tu svoji vlastní křehkost, tak to, že jí chcou vlastně všichni zabít, což mimochodem pokračuje. A teďka jí čekají ještě jako drsnější zkoušky, jak vlastně ve škole, tak i v životě. Ten vztah s tím Xeidnem rozhodně není vyřešený, tam se jim to strašně komplikuje, je tam celá řada problémů, včetně některých jako zosobněných, že se tam objevují nové postavy. Obecně spousta lidí nevyzdvihuje, ale jenom tu romantickou linku, ale taky tu dynamiku mezi právě vlastně jezdci a jejich draky a to, jak mezi sebou vlastně komunikují, jak jsou prostě vtipné ty výměny a tak. Tady tohle je jako velká topka. Takže Železný plamen 12. září. 16. září vychází nakladatelství Kubu Sladký život od Lucie Kaňové. A pokud máte rádi dystopie, takového toho tradičního young adultového střihu, jako je Hunger Games, Divergence, a nebo máte třeba rádi klasiku 1984, tak tohle je čtení pro vás. Odehrává se to ve městě TK, kde je život všech obyvatel řízený systémem. Ten vám prostě řekne, kde budete bydlet, kam budete chodit prostě do práce, jestli dostanete tenhle měsíc nějaký bonus a samozřejmě vás i trestá za různé prohřešky. Prostě vstanete, jdete do práce, jdete domů, pak je zákaz vycházení, během toho se vlastně díváte na všudy přítomnou propagandu, kterou nesmíte vypnout. A taky se v tady tomhle světě koná reality show Sladký život, díky které si můžete vlastně jakoby polepšit. Hlavní hrdinka se jí teda jako nezúčastní, ale rozhodně jí to jako hodně jako zamotá s tou její rutinou. Na téhle knižce je asi nejzajímavější právě odhalovat, jak to celý vlastně funguje, co za tím stojí, jak to je všechno vlastně do opravdy a proč se někteří lidé chovají tak, jak se chovají. 16. září vychází nakladatelství Kubu 19 schodů od Millie Bobby Brown, což je herečka, kterou znáte třeba ze Stranger Things. A tady tohle je historický román, který se odehrává za druhé světové války v Londýně a je inspirovaný skutečnými osudy Millieny rodiny, konkrétně její babičky, a zároveň je do děje zapojená tragédie na Bethnal Green, kterou mimochodem doporučuji si negooglit, abyste byli překvapení, co se tam vlastně seběhne. Je to příběh hodně jakoby o rodině, o ztrátě, ale taky o lásce, protože tady hlavní hrdinka Nelly potkává vlastně mladého amerického letce, do kterého se zamiluje, ale potom se stane taková jako fakt jako velká tragédie, která jí rozbije ten její život na tisíc kousků a zároveň ji rozdělí vlastně s tou její láskou. A věř, do konce knížky tak nějak jako trnete, jestli ti dva teda budou spolu nebo nebudou spolu, nebo jestli třeba Nelly najde nějakou jako novou lásku. Ještě bych dodala, že to není jako epický válečný příběh, plný prostě jakoby vojáků a špionů a letadel, ale je to spíš takový jako komorní příběh jednoho sousedství, vyprávěný právě optikou jako obyčejných lidí, které jako zasáhla ta válka, zasahuje je a komplikuje jim prostě úplně všechno, ale oni přesto si v tom jako dokážou jako najít nějaký jako smysl a nějaký žití, dokážou být šťastní a prostě vedle těch jako tragédií jsou tam i ty malé radosti. A je to napsané takové velice jako young adultovým přístupem. Způsobem. 19. září vychází nakladatelství Fragment Elegie zapomenutých bohů od Alžběty Bílkové, což je druhý a závěrečný díl duologie, který začal knihou Balada mrtvého světa. Celá tady tato duologie se odehrává ve světě, který je rozdělený vlastně na nový a starý svět, kdy ten nový svět se vlastně jako rozvíjí a je to taková jakoby viktoriánská Anglie a ten starý svět, který se jako nachází za hranicí, je plný magie a je to prostě takový jako tradičnější fantasy svět. A ten nový svět vlastně zkoumá ten starý svět skrze hledače, které vysílá za tu hranici. A hledačkou je i hlavní hrdinka Robin, která se jednou i přes zákaz vydává právě za hranici a nechtě k sobě přibere Kaje, kapitána hlídky, který vlastně stráží tu bariéru. Alžbět pro ten svůj fantasy svět čerpá z anglosaské mytologie a je vlastně fascinující pozorovat, jaké všechny vlastně prvky a příšery vlastně použije. Zároveň umí skvěle psát charaktery a tady se jí povedla i úžasná Hey to Love romantická linka. 19. září vychází nakladatelství Fragment Vášeň od Tracy Wolf, což je třetí díl série Touha. To je taková urban fantasy upířina, která se odehrává na Katmerské akademii na Aljašce a tam najdete nejen upíry, ale taky měniče, čarodějnice a další vlastně jako nadpřirozené bytosti. Jde tady teda hlavně o romantickou linku mezi hlavní hrdinkou a nechci to úplně prozrazovat, protože co se týče těch vztahů, tak se to opravdu rozvíjí zajímavým způsobem. 23.9. vychází v nakladatelství Alicanto Nozaki Mr. Romantiky od Izumi Tsubaki, což už je čtvrtý díl vlastně romantické manga série o klukovi, který je autorem mangy a potom teda jeho pomocnici a celé řadě vlastně dalších lidí, kteří se kolem té tvorby té mangy točí. Je to teda romantická komedie, takže pokud je tohle to, co vyhledáváte, tak si to určitě nenechte ujít. 23. září vychází v nakladatelství Kubu Poměnka, co bylo dosud ztraceno od Kerstin
Gear. Tu znáte díky třeba sérii Drahokamy nebo Stříbrné knize snů. Tady jde o druhý díl fantasy série, kde hlavní hrdina Quinn je takový jako populární kluk a to vlastně střetává se s Matildou, což je jeho taková jako divná sousedka se zálibou ve fantasy románech. A ti dva se dají dohromady ve chvíli, kdy na Quinna vlastně zaútočí strašidelné bytosti, které by neměly existovat. 23. září vychází nakladatelství Albatros Harry Potter a kámen mudrců od J.K. Rowling ve speciálním vydání grafického studia Minalima. A tady tohle je vlastně duo, které stojí za vizuální podobou filmové adaptace jak Harry Pottera, tak i fantastických zvířat. A oni nadizajnovali všechny ty prostě letáčky a plakáty a jízdenky a etikety a denního věžce a učebnice a tak dále. A vzali si právě do parády i první tři díly Harryho Pottera a ten první teďka vychází v češtině. Je to velikostně někde mezi tím klasickým vydáním a tím ilustrovaným vydáním od Jima Keye. Bohatě vypravené, každá stránka je vlastně ozdobená, je tam celá řada 2D ilustrací, je tam celá řada i 3D ilustrací, které vám ukážu. Tady máte například Příšnou ulici, kterou si můžete takhle celou vlastně rozbalit a vidět všechny ty obchůdky a takovýchhle jakoby prostorových vyřezávaných ilustrací je v té knížce celá řada. 26. září vychází nakladatelství Fragment Dračí oheň proroctví od Kristiny Hlaváčkové, což je navazující fantazy na trilogii Dračí oči. A tady je hlavní hrdinkou Elena, která je vyvolená, je to dívka z proroctví a na cestě za naplněním toho svého osudu ji doprovází její drak Harlik. Je to velice barvitě napsaný příběh, ona je Kristina velice zkušenou vlastně autorkou a nemusíte se bát, že by to kdekoliv drhlo. Hodně jdou i různé bojové a akční scény. Skvělá je samozřejmě ta dynamika mezi hlavní hrdinkou a jejím drakem, to já jsem si teďka tak nějak oblíbila i díky čtvrtému křídlu. Ještě vás upozorním na to, že je tam jako celá plejáda nadpřirozených bytostí, nejen prostě draci, ale taky elfové, driády nebo trpaslíci. No a nakonec tady mám svých bambilion hvězdiček, které bych ráda dala nejlepší knížce září a je to překvapivý následník Jack Skalder 26. září vychází v nakladatelství Fragment. Pokud máte rádi červenou, bílou, královsky modrou, tak neexistuje nic lepšího, co bych vám mohla doporučit, aniž bych vás lákala na nějaké jako laciné kopírky. I v tady téhle knížce je střed té americké a britské kultury a tradice. Je tady zakázaná láska v kulisách celé té jako královské mašinérie a politických intrik. Je tam dopisování si, jsou tam ukradené momenty během státních večeří a banketů, je tam coming out, je to hot a je to strašně vtipné. Hlavní hrdina Callum žije v Americe, pracuje v call centru a nikdo by do něj neřekl, že je vlastně příbuzným královské rodiny. A na jednom takovém neúplně vydařeném rande ho přepadnou najednou agenti britské tajné služby a řeknou mu, že kvůli velkému skandálu se stal následníkem trůnu a že potřebuje teďka jako nasednout do letadlo, letět do Londýna a setkat se se svojí babičkou v Buckinghamském paláci. A on přijme tady tu svoji roli následníka trůnu, protože se snaží pomoct babičce zachránit monarchii, ale moc mu to nejde. On je takový trošičku neohrabaný, moc neumí tu etiketu, dělá jeden roztomilej trapas za druhým, hodně si na tom smosává bulvár i sociální sítě. Jenomže potom potkává britského ministerského předsedu Olivera, který je teda otevřeně gay a který se mu začne strašně líbit. Což se úplně nehodí, protože on teda jednak si myslel, že je jako na holky a taky zároveň by jako následník trůnu měl zůstat politicky neutrální. Tato knížka je plná jako dopisování si mezi nima, plná takových jako žhavých momentů a těch jako tajných, ukradených prostě dostaveníček. Ta pomalá romantika je prostě jako topová. Takže doporučuji Překvapivý následník. Merendu máme celou za sebou, já se jdu připravovat a trénovat na ten říjnový nápor, který bude fakt jako obří, ale já to dám, všichni to dáme, uvaříme spoustu kakajíčka, vyhradíme si 3 hodiny na YouTube a užijeme si prostě lákačku na knížky, které budou vycházet. Mějte se strašně krásně, předávám slovo Makině, odhazuju si papíry. Makino, řekla si něco o té svojí knížce, prosím tě, prozraď nám něco. Já si s vámi mám rozloučit.
Já bych jenom chtěla říct, že tahle merenda mi trvala tak dvojnásobný čas, protože tady to malý pískle mi furt lehalo na klávesnici a samozřejmě každá klávesa má nějakou klávesovou zkratku do mýho stříhacího programu. Za jakékoliv chyby se omlouvám. Já za ně nemůžu, že? Prosím vás, čtěte, kupujte knížky, lajkujte tohle video. Pokud jste to dokoukali až sem, jenom ti nejvyvolenější. Hej, přestaň mi tady ničit křeslo. Jenom bylo drahé, to bylo fakt drahé. Bylo kupované ještě předtím, než jsem si myslela, že budu mít kočku. Jenom ti nejvyvolenější ví, jak se tady to pískle jmenuje. Takže zkuste napsat to do komentářů, její jméno. Jo, schválně. To neví jen tak nikdo. A pokud nevíte, jak se jmenuje, tak zkuste napsat jméno, které by se k ní hodilo. Protože my stejně říkáme na tisíc různých způsobů, tak nám určitě nebude vadit, když to bude na 1005 různých způsobů. To se ztratí, neď. A nezapomeňte si koupit lístky na Humbug Fest. Já už jsem koupila lístek mojí mámě. Dost možná tam nebude nakonec. To je jedno, radši si ho kupte. Vždycky ho můžete prodat. A mrkněte na ty reedice, protože jsou fakt krásné. Tak čau.